tak je to pro mě novou výzvou. Jednak samozřejmě mám rád pořady pana Krause a pro mě pan Krause je legenda. A hlavně pro mě to je další příležitost oslovit další vlastně lidi, kteří ještě o mé práci neslyšeli. Nedělám to pro své osobní důvody, ale dělám to proto, aby Romové v České republice a na Slovensku viděli, že samozřejmě se dá jít trochu jinou cestou a samozřejmě i pro většinou společnost ukázat, že prostě jsou Romové, kteří se snaží a je jim třeba dát pomocnou ruku k tomu, aby se změnila situace v České republice a na Slovensku. Tak já jsem policista, státní policista, pracuji pro Cambridge Police, Cambridgeské hrabství policii a převážně teda pracuji v Peterborough, zabývám se obchodováním s lidmi a závažnou trestnou činností. V Anglii už žiji od roku 1999, takže nějakých 17,5 let. Ano, líbí se mi tady. Je to samozřejmě úplně jiná mentalita, tady jiná kultura. V Anglii už jsou zvyklí na ten multikulturalismus, takže člověk se tady cítí opravdu jako doma, nemusí se nějakým způsobem bát. Jako v České republice bohužel jsem byl napadán, já, moje matka, můj bratr docela často a nebylo to vůbec příjemný i ve škole prostě a v práci člověk měl potíže, takže tady ty existenční problémy člověk vůbec nemusí řešit. Je to složitá situace, protože samozřejmě po referendu tady ve Velké Británii se to trochu zhoršilo, co se týče takového té tolerantnosti Britů, ale stále tady, já jsem třeba ještě nezažil ani jeden problém ve Velké Británii, co se týče rasismu, diskriminace, ale v Čechách bohužel, teda tento rok ještě se mi nepřihodil naštěstí nic, ale minulý rok a předešlé roky se mi bohužel vždycky něco stalo, ať to je, že mě policista chtěl prohledat ve vlaku, nebo že jsem si šel, cigoši přišli do restaurace a prostě takové komenty. To teda právě nemám a docela se toho musím přiznat bojím. Jo, máte strach? No, mám trochu strach, samozřejmě. Vídám pořady pana Krause a vím, jak občas se osobní otázky dokáže položit a ne, mám z toho určitě strach.